Pokud jste někdy byli na nádraží Grand Central Terminal v New Yorku, pak víte, že ve špičce je tam šílený provoz. Město nyní plánuje, že kapacitu stanice zvýší o 80 000 lidí denně. Není to skvělý nápad? Má se snad na 42. ulici stát nějaký zázrak? Je to jednoduché. Město staví nové nádraží v podzemí. East Side Access. Projekt East Side Access usnadní život lidem, kteří dojíždějí z Long Islandu na Manhattan a dříve museli jet oklikou přes nádraží Penn Station ve West Side. Jde o nejambicióznější stavební projekt na světě. Chci se podívat, co se dnes dá pořídit za 7 miliard dolarů. Přímo pode mnou už léta probíhá obrovský stavební projekt. Pět podlaží v podzemí uvidím ukázku velkolepých inženýrských prací, které navždy změní New York. New Yorkské nádraží Grand Central Terminal bude mít přístavbu. Pod podlahou stanice se buduje moderní pětipatrový terminál za 5 miliard dolarů. Je to obrovské, podívejte se na to. Stanici East Side Access má každý den projít 80 000 cestujících, kteří přejíždějí mezi Long Islandem a Manhattanem. Vedoucí stavby Andy Thompson mi dělá průvodce. Tady to začíná, tohle je nádražní hala o rozloze 32,5 tisíce metrů čtverečních. Bude sloužit pro trať Long Island Railroad. Momentálně je tu pouze chaotická změť dutin a tunelů, které jsou v různých fázích stavebních prací. Některé jsou jen díry ve skále, jiné už jsou vystužené betonem. Až práce skončí, tohle temné špinavé podzemí se promění v moderní podzemní městečko. Nová hala stanice je navržená podle původní haly na nádraží Grand Central. Bude však větší a povede k nástupištím, která se nacházejí 40 metrů pod zemí. Tam, kde teď stojíte, se v budoucnu budou procházet cestující. To je neuvěřitelné. Co se tu děje? Tohle je chodba pro budoucí eskalátor. Z hlavní haly povedou 4 chodby o sklonu 30 stupňů. Každé z nich bude 4 až 5 eskalátorů, kterými se cestující dostanou na jednotlivá nástupiště. V budoucnu tu bude tak 5 eskalátorů. Ano. Tohle místo budou využívat stovky tisíc lidí. Budou tu nastupovat na trať Long Island Railroad. Kopání každé chodby trvá 6 měsíců. Nejprve je nutné rozbít 2,5metrové bloky skály a zeminy. Vznikne šachta, ze které je nutné vyvést cuť. To zajistí mobilní kontejner. Ti chlapi na nás křičí, abychom si dávali pozor. Vozíky na kolejnicích jsou v podzemí nejefektivnějším způsobem, jak vyvážet materiál. Teď momentálně pokládáme izolaci proti vodě, to je ten žlutý materiál, který tu vidíte. To bude v celé chodbě? Ano, všude. Zajistí, aby do chodeb neprosakovala podzemní voda. Podívejte se, pokaždé, když kopete nějaký tunel, všude je strašně vlhko. Všude prosakuje spodní voda. Proto se všechno musí izolovat. Ten žlutý materiál bude pokrývat všechny stěny. Jsme v hloubce, kam sahají základy nejslavnějších newyorských mrakodrapů. Před 100 lety však centrum, jak je známe dnes, neexistovalo. Než tu byly postaveny známé budovy jako například Chrysler, byla tu jen zakouřená nádraží a sklady. V roce 1913 bylo otevřeno nové a moderní nádraží Grand Central. Po něm následovalo 30 bloků luxusních hotelů a kancelářských budov. Až bude otevřena tahle obří podzemní stavba, město se bez pochyby opět změní. Podívejte se na to, tady můžete získat představu, jak je tahle stavba velká. Vešli jsme na podlaží, které je hned pod nádražím Grand Central. Stavba však vede dalších 50 metrů pod zem. Je tu spousta tunelů v různé hloubce. Hala, která se zde staví pro cestující, je úžasná, ale vlakové tunely, které se kopou o 30 metrů hlouběji, jsou ještě působivější. Kdybyste dovnitř postavili stadion Yankee, téměř by nedosáhnul na úroveň silnice. To bylo trochu riskantní. Páni. Chodba pro eskalátory klesá do mezipatra, které spojuje 2 dutiny o délce 19 metrů a šířce 16 metrů. Každá dutina se bude dělit na horní a dolní nástupiště, která budou sloužit jednotlivým tratím. Když to shrnu, stanice East Side Access bude patřit k největším podzemním stavbám ve Spojených státech. Tady mě provádí inženýr Mark Rhodes. Kde právě jsme?
Jsme na spodní trati. Tady bude jedna trať a tamhle druhá pro přijíždějící vlaky. Jsem 14 pater pod Manhattanem. Skalní podlaží má podobné vlastnosti jako bahno. Podívejte se na to, tohle je problém, který provází všechny stavby v New Yorku. Takhle dopadne manhattanská zemina, když se na ní dostane voda. Velmi snadno se rozpadá. Když do ní zapustíte šrouby, je velmi pevná, ale jakmile na ní dáte trochu vody, promění se v bláto. Odhalené skalní podloží se fixuje vrstvou stříkaného betonu. Tihle chlapi stříkají beton, to vyžaduje značnou zručnost. Stříkají beton, který mi zrovna padá do obličeje, radši odtud zmizím. Když lidé udělají, co mohou, na scénu nastoupí obří technika. Tohle je oblouková forma, která udrží až 976 tun mokrého betonu. Díky ní vznikne dokonale zaoblený strop o výšce 19 metrů. Je to skládací posuvná forma. Když se sklopí po straní křídla, forma klesne a posune se na další úsek. Posouvá se po těchto kolejnicích, popojede o 15 metrů. Ano. To je důkladné zpevnění. Ano. Ocelové zpevňovací tyče se vtisknou do stropu pomocí hydraulických čerpadel, která zvednou postranní křídla tohoto gigantického stroje. Potom se do formy ze zhora napumpuje betonová směs. Tohle je oblouková forma, která tlačí na beton a tvaruje ho. Tohle je docela horké. Natlakovaná směs má asi 50 stupňů Celsia. Celá tahle konstrukce v podstatě tiskne beton na strop pomocí téhle hydrauliky. Každý týden se udělá přibližně 15-metrový úsek. Výsledkem je tohle. Krásný prvotřídní betonový tunel, který je připravený na průjezd vlaků. Muži v podzemí mají pouze 4 roky na to, aby proměnili tohle stanoviště v ráj cestujících. Stává se vám, že se ráno probudíte a říkáte si, že to nezvládnete? Ne, baví mě to, chodím si sem hrát. Je těžké si představit, že tímhle bahnem budou jednou jezdit vlaky, na které budou spěchat desítky tisíc cestujících. Nicméně, až tahle stanice otevře, Newyorčané se budou divit, jak bez ní mohli žít.